Moc, moc. Cześć. No lehnul jsem si, no. No jasný, to. Já si to tam dal. Až moc. Teď to byl uhlazený pád. Máš to šlápku? A budeme mít aspoň pád na kameře, ty vole. Ale ty na té rovince. Ty tady nechci jít do toho, když jsi projel tou zatáčkou. No. Ty byly super. Ty byly dobrý, tam máš naš... jsem koukal. Tam si byl nálehlej krásně. Trošku si jakože s rovnováhou, trošku si prdele se trošku na spodku. Jsem to pokládal, až jsem se položil. No, tak jestli jsi byl pokem, tak nejste.